strana O, prázdný obdelník, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat rozklady. Jak rozložíme pětku? 1, 2, 3, 4, 5. První ruka je zavřená. Takže jsem k ní přidal ještě dvě, které je zavřené takhle. Kolik tam je schováno ano, jsou zde schována 1, dva, tři kolečka. Je to správně? Ano, je to správně. Tři a dvě rovná se pět. Jdeme dál. Takže rozložím čtyřku na něco schovaného a čtyři. No tak když čtyřku mám rozložit na čtyři, no tak tady nemám určitě vůbec nic schovaného. Tak. A poslední rozklad, jak rozložím trojku? Ke kterému číslu přidám jedničku, abych měl dohromady tři? Takže tři chci mít. V téhle ruce je jedna, co je tady schováno. Ano, jsou zde schovány dvě. Dvě a jedna rovná se tři, takže trojku jsem rozložil na dvě a jedna. Fajn, všechny rozklady jsou hotové.